Tak já vás vítám zpátky, jak vy tady, co jste s námi offline, tak samozřejmě i všechny, kteří nás sledujete online. Začíná nám další přednášky, jak už můžete vidět, o tom, co máte dělat, když fakt nevíte, co chcete dělat, protože vás toho baví hodně. A přednášet nám bude Pavla Bínová, o které jsem si našel, že je to cestovatelka, instruktorka jógy a hlavně, a to je důležité pro vás, úspěšná obchodnice s 15-letou praxí. Takže si užijte přednášku, předávám slovo. Ahoj, zdravím vás, hezké ráno. Doufám, že se vám dobře sedí. Máte co jíst, máte co pít. Dobrý, to bychom měli. A moje přednáška se jmenuje Když fakt nevíš, co chceš dělat a baví tě toho hodně. Děkuju, že jste si mě vybrali, že vlastně chcete tohleto téma slyšet. Věřím, že vám toho dá dost. A jdeme dál. Kdo jsem a co mě živí, abych se taky představila. Tohleto číslo 500% vlastně značí meziroční nárůst u klienta, u mého posledního klienta, pro kterého jsem pracovala. Jsou to, myslím si, fajn prima čísla. Zároveň tyhle ty čísla dosahuju i tím, že mám 15-letou praxi v obchodu. Kolegyňka tady předtím říkala něco o account managementu, tak s tím mám velkou 5-letou praxi v IT společnosti na pozici account manažera, potom key account manažera. Jsem taky jogínka. Zhruba stejně tak dlouho, jako dělám obchod, tak stejně tak dlouho mám ráda a vlastně mám vlastní praxi. Nově jsem taky mentorkou pro Forbes Ideal Places. Valerie má přednášku ne ve dvě, ale v jednu jsem zjistila. Takže jak rozpoznat šarlatány, doporučuju. A občas taky prodám nějaký obraz, čistě náhodou jsem zjistila. A připravuju další projekt, který se týká zdraví a ten si zatím nechám pro sebe. Co byl mým snem 15 let zpátky na střední a vysoké škole? Vlastně, když jsem připravovala tuhletu přednášku, tak jsem si říkala, tak co asi budu chtít vědět? Co bych si tenkrát já řekla, že chci dělat. A pro mě to bylo rozhodně cestování a pořád je. Cestovat a hodně. Zároveň mít na to cestování dost peněz. Ideální je být u toho nezávislá a cítit se svobodná. Kdybych ještě náhodou měla i vlastní projekt, nějaký produkt, něco, co by mě definovalo, tak by to bylo taky prima. A teď jak toho dosáhnout? Těch variant je určitě mnoho. Já jsem v tu chvíli přemýšlela nad těma základníma. Dobře se učit, jít do korporátu, sbírat jabka v zahraničí, třeba se tam uchytím někde, Zéland, že jo, ideálně. No, ale co se teda dělo? Co se v té době dělo? Takový ty klasické věci. Základka, když nevíte, co chcete dělat, tak si třeba vyberete gimbal, protože tam se ještě můžete rozhodnout, máte tam dost času. Takže jsem šla na gimpl, jenže z gimplu jsem pořád nevěděla, co chci dělat. Tak co? Tak půjdu na nějakou školu, kde není matika. Já fakt nemám ráda čísla, že jo, prostě to je vidět hnedka na první pohled, že čísla to jsem neměla nikdy ráda. Takže bych mohla jít na nějakou školu, kde není matika. Ale protože jsem se na tu školu hnedka nedostala, tak jsem šla na oper. Oper je skvělá věc. Hlavně, když maturujete z němčiny a odjedete do Anglie. To je fakt jako dobrý. Ale já mám v životě docela štěstí a to bylo to, že jejich babička byla Němka. Takže mi dost pomohla v začátcích a au pair je fakt jako dobrá zkušenost, taky dobrá antikoncepce. Měla jsem tam 3 kluky na starost, takže zatím nemám děti. A hnedka potom jsem se teda vrhla na bakaláře. Na bakaláře v oboru politologie. Mám vystudovanou politologii. A pak jsem si říkala, co dál. Půjdu na magistra, půjdu do práce. Pořád jsem nevěděla, co budu dělat. Šla jsem na magistra, ale už jsem šla dálkově, protože jsem chtěla vydělávat, chtěla jsem si splnit nějaké svoje sny, chtěla jsem víc cestovat a chtěla jsem mít praxi, protože tehdy nám všichni říkali, že praxe je důležitá. Takže jsem šla na toho magistra, a tam jsem si uvědomila, že ani tohle nechci. Že už nechci tu školu dělat ani dálkově, že je to něco, co mě nedává smysl, protože to dělám pro titul,
protože pořád nevím, co chci dělat, ale mě v té době umíral děda. A já jsem dojížděla do Hradce Králového z Prahy, rodinu jsem měla v jižních Čechách. A v ten den, kdy bohužel zemřel, tak já jsem měla přednášku, která mě nebavila. A to je fakt prostě, to si řeknete, tohle fakt nechci. Takže jsem odešla. Šla jsem do první práce, což byla taková ta holka pro všechno. Developerský projekt, developeři staví průmyslové budovy. A zároveň jsem v té době začala dělat první jogu. Proč? Tenkrát to bylo hlavně kvůli zdraví. Jakmile začnete sedět 8,5 hodiny v kanceláři a neděláte u toho žádnou sportovní aktivitu, nijak se nehýbete, tak vás prostě začnou bolet bedra. To se mi stalo. A začala jsem chodit na jogu, potom na fyzioterapii a od té doby jsem vlastně pořád jogovala. Praxe. Co vám lidi radí okolo, když nevíte, co chcete dělat? Čtěte knihy. Tak jsem četla knížky o osobním poslání, o tom, jak najít to, co chci dělat. Super. Potom jsem se taky snažila být dobrá v práci. Proaktivita. To je to, co se dneska hodně skloňuje. Je to fajn, je to sexy téma, takže jsem se snažila být aktivní snaživka v práci. U toho jsem samozřejmě ještě chodila na jogu, protože když začnete... OK. Dobře. Výstup z komfortní zóny. Jo, tak fajn. Takže na tu jogu jsem i chodila, ale kvůli tomu, aby mi vypnula hlava. Protože tím, že máte přísun nových informací, je to všechno zajímavé. Bylo to stavebnictví, úplně mimo můj obor. A bavilo mě to, ale zároveň mi ta hlava šrotovala a ta yoga mi dovolovala prostě vypnout. Po roce jsem odešla z té developerské společnosti, jednak protože jsem dojížděla hodinu a půl téměř, a jednak protože ty vztahy, ten rozvoj mě v té společnosti už mi nedával smysl. Nebylo to něco, co jsem si říkala, že bych chtěla dělat další 2 roky. Začala jsem pracovat ve víně. Začala jsem pracovat v e-shopu s vínem, což byla moc milá zkušenost. Jednak tam zjistíte, že překvapivě máte rádi víno, máte rádi i lidi. Jezdila jsem na různé přehlídky, degustace a mám ráda tu společnost lidí, takže víno fajn. Nicméně to bylo krátký, ale opojný. A potom jsem na chvíli pracovala i pro jednu českou odivní značku. To mi přišlo taky super. Spousta nových informací, bylo to prima i z hlediska toho kolektivu. Já mám většinou štěstí na dobrý lidi, dobrý kolegy a hrozně těžko se mi z těch prací odchází, protože ty lidi jsou zpravidla fakt fajn. Tady jsem odešla ve zkušebce a úplně do dneška neznám ten důvod proč. Ta moje nadřízená byla o rok mladší a dozvěděla jsem se, že odcházím poslední den v té práci. Ačkoliv jsem měla pocit, že mý kolegové mě mají rádi, já to tam mám ráda, výsledky mám dobrý, ale vlastně se to stalo. Je to život. Golf. Golf jsem nikdy nehrála. Je to něco, co jsem si vždycky říkala, že je takový jako buržoázní. Je to vlastně trošku jako pro ty lepší lidi a vlastně asi to vůbec nechci dělat. Nicméně jsem se dostala k produktu, k projektu, který je... Do dneška funguje a bylo to spojení golfového vozíku a golfového bagu. Já když jsem viděla to, co bylo v té době na trhu a to, co jsem mohla začít prodávat jakožto produkt, tak jsem si říkala, to musí chtít koupit každý. To je prostě dokonalý, je to funkční, je to krásný a já bych si to koupila, kdybych dělala golf. Takže jsem tam začala pracovat, byla to úplně mini firmička, ten majitel, spíš takový vynálezce, byl jako hrozně prima. Nicméně ten trh jsme zhruba po roce naplnili, saturovali. Bylo to něco, co znamená, že musíte dál růst, že musíte za hranice a na to jsme v tu chvíli neměli peníze, takže nastaly další věci. Já jsem musela tu firmu opustit. A po 11 letech jsem opustila přítele, vlastně jsme se rozešli
A v 27 letech jsem šla do spolubydlení. Brala jsem 15 000 korun jako OSVČ, takže takový ty odvody, to tam taky patří. Z toho máte nájem 5 000 a ještě máte psa ve střídavý péči. No, a teď co dál? Hlavě děs a hrůza, zda to zvládnu. A tak jsem se hledala novou práci. A prošla jsem několik pohovorů, byly tam tři zajímavé nabídky práce, s tím, že jedna byla hodně zajímavá, krásný peníze, ale já jsem si překvapivě vybrala tu, kde bylo nejméně peněz. Vlastně hodně podobný tomu, co jsem měla v té předchozí práci. A byl to account manager v IT, kde ta budoucnost ale vypadala vlastně dobře. Ty výsledky, o kterých oni mluvili, že mají a jakých je možný dosáhnout, tak se zdály proveditelný, ty lidi tam byli hrozně milí a mě to dávalo smysl. Takže já jsem si vybrala fakt jako úplně strašně malý peníze oproti těm velkým, ale s potenciálem růstu. První tři měsíce byly strašný. Já jsem to chtěla vzdát, nedařilo se mi, ale ty lidi kolem chodili a vlastně se ptali, jak ti můžu pomoct, Pájo. A když za vám přijde šéf a tohle vám řekne, tak si říkáte, tyjo, to je fakt dobrý. Takže jsem to nevzdala. A je fajn to nevzdat, protože pak se v průběhu let mi začalo dařit. Začalo se dařit tak, že jsem si mohla dovolit vlastní auto. Hypotéku, sama na sebe. Sen každý holky. Ale byly tam vlastně i měsíce, kdy jsem si vydělávala 100 000 měsíčně, což na tu dobu mi přišlo fakt jako dobrý a na můj věk. Takže v téhletý společnosti jsem byla necelých 5 let a po téměř 5 letech jsem odešla. Chtěla jsem něco jiného, klidně za méně peněz a neměla jsem úplně velký plán. Věděla jsem jenom, že chci změnu a tak jsem se rozhodla, že odjedu do Thajska. Koupila jsem si letenku a s papírem, s elaborátem jsem přišla za svým tehdejším šéfem. Řekla jsem mu věci, které se mi na té společnosti líbily, které bych třeba udělala jinak, důvody, proč odcházím. A on tam tehdy tak jako seděl, koukal na mě a říká, Pájo, to byl nejlepší rozchod ever. Tak jsem si říkala, díky. To mě jako potěšilo. Já vlastně nikdy neodcházím ve zlým. Jsem strašně ráda, když s těma lidma můžu potom zajít na kafe, protože tady ten český rybníček je fakt malej. Fakt jako uvidíte, že se budete potkávat. Tak a teď má začít ta svoboda. Následující práce jsou ale ještě pořád tak trošku jako vtipem. Nastupuju na pozici obchodní ředitelky do vydavatelství, ale co posléze zjišťuju, tak majitel o té pozici neví, protože mě nabírá šéfredaktor, který v průběhu mé zkušebky zmizí. Takže já, když jsem do té společnosti nastupovala, tak oni nevěděli, jak se ta moje pozice bude jmenovat. A protože já si ráda tvořím. Tvořím si ráda svou realitu a vždycky jsem chtěla být ředitelka. Tak jsem si řekla, že chci místo obchodní ředitelky. A tak jsem mu teda dostala. Nicméně taky tam bylo nějaké nedorozumění a já jsem z té práce odešla, protože po lidské stránce a řekněme strategii té firmy to nebyl úplně můj směr, moje cesta. Pak jsem šla ještě dělat obchoďáka do právní oblasti. To byla taky zajímavá práce, protože když jsem nastupovala, tak já jsem pořád nerozuměla tomu projektu. A to je divný. Máte prodávat něco, čemu nerozumíte, ale je to přece to právo. Takže to se jako doučím, že jo, nějaký taháky, to dopadne. Nicméně, když se to úplně nelepšilo a já jsem pořád si nebyla jistá, co je tou hodnotou, co to vlastně jako prodávám, tak jsem se zeptala mého tehdejšího šéfa, prosím, jako, já potřebuji argumenty, co mám prodávat, nebo co je tou hodnotou. A on mi tehdy řekl, ale Pavlíno, obchod se dělá jen dvěma způsoby. Buď to s revolvérem u hlavy, nebo se šarmem. Který bude ten váš? A tak jsem si říkala, že ani tohle není asi práce pro mě. A co z toho plyne? Všechny ty práce byly zajímavé a ani jedný nelituju. Znám svou hodnotu a pokud je pro mě prostředí nepříznivý, nemůžu růst. Opouštím ho, stagnuju, hniju a umírám. Já potřebuji v té práci mít pocit, že se osobnostně rozvíjím. Zároveň
Hodně častým argumentem mých kolegů, kteří v těch zaměstnáních třeba zůstávají delší dobu, je, že tam mají super kolegy a že oni přijdou a tak dál, nepřijdete. Ty dobrý, správný přátelství zůstávají. A další moje potřeba v rámci tady těch jakoby změn zaměstnání byl pořád nějaký pohyb a jakoby změna té energie z hlavy do těla, protože ať už běháte, jezdíte na kolečkáčích, nebo meditujete, děláte jogu, tak je to fakt strašně důležitý dbát i o tuhletu schránku svého těla. Moje doporučení, co z toho všeho vyplývá? Buďte divní. Buďte hodně divní. Věděli jste, že existují skupiny jako povolání profesionální zahřívač postelí? Člověk, který má tohle zaměstnání, bere 65 liber za noc. Zároveň ale existuje povolání, kterým se říká testovač pachů. Testovač pachů je někdo, kdo očichává to, aby vám deodorant správně vonil. Takže jestli máte rádi tohle, tak to, tohle je další možnost zaměstnání. Mně kdysi ještě v té společnosti, v té IT společnosti, můj šéf říkal, že jsem trošku blázen, že se moc směju, že je to jako divný. Jenže já jsem měla ty měsíční plány. Já jsem jako plnila plány, takže vlastně dokud plníte plány, dokud děláte to, co vám říkají, tak klidně buďte divní. Někdo tomu říká taky autenticita, ale to mi přijde jako cizí. Mějte svou divnou skupinu. Najděte si lidi, co to mají stejně. Doporučuji právě číst knížky, které vám k tomu pomůžou. Zároveň ale buďte tak jako v rámci mezí slušnosti, slaskavostí divný. Pokud vás třeba baví rozstřihávat někomu trika, tak se ho předtím zeptejte. Nedělejte to jen tak na ulici, prosím. Taky dělejte, co vás baví. To si myslím, že je docela důležitý. A proč je to důležitý? Znáte někdo pojem serotonin? Ruku nahoru, kdo to zná? Jo, skvělý. Tak pro ty, co to neznají, jsem si tady připravila tahák. Možná. Byl tu. Mám ho! Takže, serotonin. Je to neurotransmiter, látka přenášející v mozku signál, bývá označován jako hormon štěstí. Kromě nálady ovlivňuje například i spánek či chuť k jídlu. Lze ho zvýšit vhodnou stravou, pobytem v přírodě, meditací a také našimi koníčky. Mohou to být kreativní činnosti jako malování, umění, cestování, sport, trávení času s domácími mazlíčky. Pozor. Sex je také velmi dobrý stimulant pro produkci serotoninu. Při sexu se vyplavuje mnoho důležitých hormonů, které nám pomáhají se cítit dobře a podporují naši duševní pohodu. Tak jen, jakože, aby to nezapadlo. Potom pravidlo 10 000 hodin. Slyšel o něm někdy někdo? Hezký, 1, 2, 3, 4. Dobrý. Tak pro ty, kdo o něm neslyšeli, tak to pravidlo říká, že mistrem v jakémkoliv oboru se stane člověk tehdy, když má odcvičeno nebo odpracováno 10 000 hodin nebo 10 let. Toto pravidlo vyslovil Malcolm Gladwell ve své knize Mimo řadu. Je to super knížka, doporučuji přečíst, i v angličtině se dá. Takže šup šup, jestli jste ještě nezačali, 10 000 hodin tiká. Co to vlastně znamenalo u mě? U mě to znamenalo, že když jsem potřebovala oddechnout si, něco mě nebavilo, tak jsem šla malovat. A pak jsem to někde někomu ukázala a teď si ode mě občas někdo koupí obraz. Je to fajn, je to příjemný, není to hlavní zdroj příjmu, ale je to jako milý. Začala jsem dělat jogu. Profesionálně jsem instruktorka jógy, baví mě hlavně fyziojoga, čili fakt jakoby to starání se o tělo z hlediska toho, jak chodíme, sedíme a podobně. Jinak učím v domu jógy na Vinohradech, drobná reklama. A pak taky hlavně žádná matika, že jo? Protože prostě nesnáším matiku. Nicméně možná jste si pamatujete číslo z prvního slajdu, že vydělávám svým klientům peníze, takže ty tabulky už samozřejmě sekám jak baťacičky.
dělejte, co vás baví a ten čas zdvojnásobte, protože vlastně nikdy nevíte, co vám to přinese, jakým způsobem se to promítne do toho vaše CVčka, co vás bude bavit a někdy to třeba budete dělat a lidi vám za to budou platit. Chtěla jsem se zeptat, jestli dýcháte nosem? A dýcháte jenom nosem? Já tady mám takovou jednu hrozně chytrou knížku. Já vám ji půjčím, kdybyste se chtěli někdo podívat. A ta knížka se jmenuje Dech, napsal ji James Nestor. A jenom krátký úrovek. Pomalejší a další výdechy způsobí, že nám stoupne hladina oxidu uhličitého. Díky ní získáme vyšší aerobní vytrvalost. Měřítko nejvyšší spotřeby kyslíku, jemu se říká VO2 max, je nejlepším ukazatelem kardiorespirační zdatnosti. Když své tělo naučíme dýchat méně, tak tuto hodnotu zvýšíme. Výsledkem bude nejen větší výdrž při sportu, ale i delší a zdravější život. Kdybyste chtěli někdo, je to fakt dobrý. Tak fajn, co tam máme dál? Přejte si a naučte se kontrolovat svoje myšlenky. To se hrozně hezky říká. Neuroplasticita mozku, a ne čemu dáváte pozornost, to roste. Už to někdy někdo slyšel? Neuroplastic, skvělý, skvělý. Dokáže mi někdo říct ve stručnosti, co to je? Schopnost mozku přetvářet se pro nějaký účel právě, který je potřeba. A super. V mladém věku je vlastně velká neuroplasticita a aha, s věkem on hodně klesá. No, dobře. Říká, že klesá, ještě jsme neobjevili ty mechanizmy, jak ji udržet. Fajn. Tohle to jsou vlastně neuronové sítě a pro ty, kdo by chtěli obsáhlejší, tak můj poslední tahák říká, že je to mozek si jakoukoliv zkušenost, která jim projde, vtiskává do svých spojů. Cokoliv, co se nám děje nebo co cítíme, ať už je to smutek, chuť zmrzliny, hádka s partnerem nebo učení se novým věcem, se v mozku odráží, protože to aktivuje určitou komunikační dráhu. Opakováním té samé zkušenosti se aktivují stejné dráhy v mozku. Časem dochází k jejich postupnému posilování. Dráhy se stávají robustnějšími, průchodnějšími, preferovanějšími. Neuroplasticita je tedy reakce mozkové tkáně na opakovanou aktivitu neuronových drah. Dochází k ní na mnoho úrovních, výsledkem může být i rašení nových vláken a vznik nových spojů. V některých oblastech mozku byl prokázán dokonce vznik nových neuronů. Čili na to, na co zaměřujete svou pozornost, to poroste. Vyzkoušeno. Buďte sami. Co to vlastně znamená? Být s myšlenkama je těžký, ale v tom hluku je se učíme uklidňovat a může nám pomoct třeba meditace, pobyt v přírodě nebo poslech hudby. Dotaz. Slyšel někdy někdo výraz monkey mind? To nevadí. Já jsem ho tehdy taky neslyšela. Slyšela jsem ho poprvé před 3 lety, kdy jsem odjela do toho Thajska a odjela jsem do buddhistického chrámu na vipassánu. Vipassána je 10denní pobyt, kdy nesmíte cvičit, nesmíte zpívat, nesmíte se moc koukat na kluky, ani holky teda. Vlastně je to takový hodně uzemněný a učíte se tam meditovat. A jsou tam fakt jako mniši, mají takový ty hezký věci a nutí vás tam být často sami. Ačkoliv jste tam v uskupení spoustu lidí, já jsem tam tehdy ze 100 lidí byla asi jediná Češka. A říkají vám, že v hlavě máte něco jako monkey mind. Je to vlastně opice, která vám neustále říká, co máte dělat, nemůžete ji zastavit a je potřeba s ní pracovat tak, aby se vám ten mozek úplně nerozkočil. Když začnete nad těma myšlenkama, ne tak jako přemýšlet, ale spíše pozorovat, tak dokážete s nima potom líp pracovat. Úplně příklad za všechny, je to dobré si to uvědomovat právě ve stavech, kdy máte nějakou hodně silnou emoci, kdy jste fakt naštvaný nebo máte nějakou úzkost a je dobré si v tu chvíli říct, wow, ty jo, já jsem teď fakt naštvaná. Ty jo, koukej, jak jsi dobře naštvaná. A ono vám to, jednak vám to zmírní tu emoci a jednak si jako uvědomíte, že se to trošku jako děje mimo vás. Takže to jsou taky jako drobný tríčky, kdybyste pak chtěli mi napsat, můžu poslat další. A to v podstatě znamená, že tý opičce dáte ten banán, že ji nějakým způsobem zaměstnáte a tím snížíte tu intenzitu stresu nebo té emoce. Už končím, ani nevím, kolik mám času. Dobrý. Buďte spolehliví, je to vaše značka.
Co to znamená? Choďte včas, ideálně dříve. A jak tady zase zmiňovala kolegyňka, já jsem tohleto vnímala hodně na těch schůzkách. Měla jsem hodně klientů a vždycky jsem se snažila být všude o 15 minut dřív, protože nikdy nevíte, co doprava, co se kde podělá s prominutím. A je fajn tohle mít jako svou značku. Inspirace. Je to výsada králů. To první slovo jsem zapomněla. Chodit včas asi. Tak fajn. Dodržujte dohody. Doporučuji si psát zápisky. Mám několik typů zase na time management. Je fajn, když někomu něco slíbíte, tak abyste to taky dodrželi. Protože za ten den, ta digitální doba to umožňuje víc a víc, tak těch věmů je hodně a bude se vám ta pozornost chtít rozutíct, tak doporučuji si prostě najít něco, kam si ty poznámky budete psát a hlavně budete si dávat něco, čemu se říká reminder. Je to dobrý i s přáteli. Prostě budou vědět, že se na vás můžou spolehnout. Zároveň taky učím cold calls, tomu se dneska říká studený volání a to je většinou neoblíbená činnost. Je to něco, co lidi nemají rádi, protože je v tom hodně blbá zkušenost. Takový ty lidi, kteří vám volají, že chtějí vám dát novou skvělou službu nebo O2 tarif a vy už v první chvíli slyšíte, že je to skoro jako robot, tak ty jsem neškolila. Ale pak jsou taky jako fajn cally, hovory, kdy s tím člověkem si pokecáte a vlastně cítíte, že je to na druhé straně je člověk a tady u těch hovorů je mnohem větší úspěšnost prodeje. V podstatě to důslednost a spolehlivost, ta důvěra navázaná s tím zákazníkem, s tím klientem je něco, co odlišuje 85% špatných hovorů od těch 15% úspěšných prodejních. A já vám děkuju za pozornost a to je všechno. Já bych pro vás jen něco jste tady chtěl jenom říct, že mám pro vás připravené takové malé odměny karetní hry za otázky, které položíte, takže si určitě rozmyslete, co by vás zajímalo, můžete se zeptat. Já bych to teď tak vyhodnotil otázkou, která nám zase přišla ze streamu. Aha. A ta zní, kdybys mohla zpětně něco změnit nebo udělat lépe, máš nějakou jednu věc, která tě opravdu utkvěla v hlavě, že jsi řekla, a tak to ne? Jako nezměnila bych nic, jenom bych vlastně asi dřív se snažila vnímat ty svoje emoce. Protože hodně lidí dneska je potlačuje, nechce se o tom bavit nebo si to nějakým způsobem někde kompenzuje. A já si myslím, že je důležité o tom mluvit. Ať už tím kanálem jsou přátelé, ať je to psychoterapie, ať je to vlastně cokoliv, může to být i sport, ať tím člověk jako vyventiluje emoce. Protože když, musím říct, že jsem, myslím si, že jsem poměrně citlivý člověk a když vám někdo něco řekne, třeba v tom obchodě, že je něco blbě, tak já jsem se to tehdy hodně brala. Ale kdybych už věděla, jak zpracovávat tyhle svoje nepříjemné pocity, tak by to netrvalo tak dlouho. Přiznám si, že má někdo tady v sále nějakou otázku. Super. Super. Tak jenom bych poprosil tam předat mikrofon kolegyni. Hned se k tomu dostaneme. My vás uslyšíme, aby kolegové na streamu. Ivo, já jsem chtěl zeptat, kde jste se naučila tak dobře řečnit? Já bych řekla, že to pramení s nějaký vlastně vrozený teatrálnosti. Je to něco, já mám hrozně ráda lidi. Fakt se jako povídám ráda s lidma, proto všechny ty pozice musely být spojený s lidma. A já jsem byla nemocná vlastně minulý týden. Vůbec jsem nevěděla, jestli jako přijdu. Prezentaci jsem dodělávala včera v 10. Omlouvám se všem organizátorům. Posílala jsem ji v 10 hodin večer. Ty ostatní, já vím, že deadline byl v úterý. Takže mě to vlastně jako baví, když to baví ty lidi okolo. Takže děkuju, hrozně si jako cením toho, že to říkáte. Super, děkuju. Nějaká další otázka byla tady? No jasně. Určitě, tak počkáme vteřinku, nějaké technické problémy. Jestli to máme za první. No. Tak,
Tak já to budu opakovat, když tak řekni otázku, tady zopakuju, jak to všichni slyší. Dobře. Já jsem se chtěla zeptat, jaká ta část vašeho života byla pro vás nejtěžší, jak jste se z ní dostala? Aha. A jak dlouho jste se zdržela v tom Thajsku? Uh-huh. A jak jste se dostala k těm mítím? Tak postupně, jo. Tak teď já si to musím taky zeptat. Tak co jsme postupně, tak první otázka. To bylo, já si vzpomínám, která, ano, jaká část života pro vás byla nejtěžší, pro tebe byla nejtěžší a jak se z ní dostala, že jo? Krása. Uh-huh. Nejtěžší bylo vlastně, jak jsem tam zmiňovala, ty zlomy a byl to ten rozchod s přítelem po 11 letech a to, že jsem pak šla do spolubydlení, kde nemáte tolik soukromí a v té době jsem ještě vydělávala málo peněz, takže já jsem se fakt jako bála o prach z prostou existenci. A bylo to, mě z toho pomohla práce. Já jsem potřebovala zaměstnat ty myšlenky, takže jsem se vrhla právě do té práce v tom, ten accounting tehdy. A ty lidi kolem byli super. Proto jsem si i vybrala tu práci, kde bylo sice méně peněz, ale cítila jsem se tam dobře. Další část otázky. Já jsem vlastně opouštěla po 5 letech to IT a pak jsem nevěděla, co přesně chci dělat a odjížděla jsem na měsíc do Thajska. A tam někde pramení vaše otázka? Tam pramení ta meditace. Aha, a co je to otázkou, prosím? Jak jsi se k tomu dostala? Aha. Bych tady jenom zopakoval. Jo. Protože diváky online, jak jsi dostala k meditování a celkově ke svému pobytu? Doufám. Jo, to je dobrá otázka, děkuju za ní, protože já už jsem v té společnosti byla nějakou dobu nespokojená, ale jak jsem říkala, ty důvody nebyly tak zřejmé k tomu odchodu. Tak jsem si tehdy našla kouče. On si našel spíš mě, my jsme se potkali ve vlaku a jak jsme se začali povídat, já jsem mu samozřejmě začala prodávat naše produkty. Nenápadně. Zjistila jsem, že se mi líbí styl, jakým on jako koučuje a on mě pomohl vlastně odejít po těch zhruba 5 letech, kde já jsem se v té firmě cítila jako doma. Bylo to jako rodina, ale potřebovala jsem změnu. Takže v té době jsem se začala zajímat a on mi řekl o tady tom programu Vipassana, který obecně je dost náročný, protože tam fakt x hodin prostě sedíte, meditujete, kouše vás moucha, meditujete, máte hlad, meditujete. Je to vlastně jako peklo. A já jsem si říkala, že bych chtěla nějakou light verzi. A on říkal, že byl v Thajsku na takovým jako prima pobytu a on se ani neplatí, vy tam pak dáváte jako donation. A to bylo jako super. A já jsem do toho Thajska odjížděla s tím, že tomu nechám volný průběh. Že vlastně uvidím, jestli tam budu chtít, protože máte měsíc v Thajsku a 10 dní z toho máte někde sedět a nechat se pokusovat od Bůh. To prostě jako nevíte, jestli chcete za tu letenku absolvovat. Takže já jsem se rozhodla až vlastně v tom Thajsku, že tam přijedu a vlastně jsem s Báklem, s Krosnou tam přišla. Říkám, ahoj, já jsem Pája. A oni tak jo, pojď dál. A pak se vám i hodí i ten, řekněme, obchodní, nevím jestli talent a výřečnost, protože jinak tam spíte v taký tělocvičně si s 30, 40 lidma. Ale pak jsou tam takový krásný bungalovy a vy víte, že tam někdo bydlí. Tak si každý den chodíte ptát, jestli se náhodou jeden neuvolnil. A pak máte bungalov. Takže všude se to dá, jako všechno, všude se dá najít jako to hezký. Jestli se vám odpověděla. Ještě nějaká otázka, nebo to bylo všechno? Když se tady může vepředu, padla nějaká otázka. Vyzkoušíme. Už to půjde? Krásně, super, tak už to jede. Já jsem se chtěl zeptat, co by si řekla nějakému starému páprdovi, který tě nazve fluktuantkou. Wow, super. Já bych mu řekla super, protože já rozhodně jsem fluktuantka. A myslím si, že je to správně. Protože mít ve firmě člověka, kterýho ta práce nebaví, tak to nechcete. To vlastně nechce žádný zaměstnavatel a tím pádem, když se ty dva rozejdou v dobrým, tak si myslím, že si vzájemně můžou víc pomoct v rámci té následné kariéry nebo čehokoliv. Takže jenom chci říct, je rozdíl mezi vlastně fluktuantkou a člověkem, který to rychle vzdává. Protože já jsem vždycky se snažila tam vydržet
i když mě to nebavilo. Zkušebku vždycky, ale spíš i 6 měsíců, protože mám zkušenost, že až po 6 měsících jako proniknete do té společnosti, naučíte se nějaké postupy, zjistíte nějakou chemii, podprahové věci a děkuju, že mi dáváte za pravdu. No, mé ego plesá. Tak je to vlastně jako něco, kdy pak se člověk říká, dobře, zvládnu to, chci to zvládnout, dává mi to smysl, podporuje to ty myšlenky, ty hodnoty, které tam mám a vlastně i jako vnímám tady tu svou hodnotu, nejsem tu jenom jako do počtu, nejsem jako tlačítko v pořadí, takže tak. Já bych tady ještě dal poslední otázku, co nám přišla ze streamu. Ještě tady bude otázka, tak za vteřinku já položím, hned se k tomu dostaneme. Ty jsi teda tady vyjmenovala spoustu nějakých prací, kterýma jsi prošla, že tam nesmí matika, já to chápu, já jsem herec, naprosto rozumím. A taky prodáváš? No to úplně ne. Počkej, zavolej. Otázka ze streamu byla, jaká práce z těch, co jsi vyjmenovala, kdyby jsi teda měla už jednu vybrat, co ti bavila nejvíc? A teď, tam je totiž rozdíl, kde mě to bavilo, co se týče prostředí, že ty lidi byly jako třeba hodně dobrý, jako super. A kde byl ten produkt, jako sám o sobě zajímavý, protože v každé té práci, já jsem většinou prodávala nějaké unikátní věci, co na trhu ještě třeba nebyly. A to je skvělý, protože máte otevřený pole, otevřený dveře a těm lidem vysvětlujete, že to můžu dělat jinak. S čím se hodně setkáváte, tak je konzervatismus, ať už ze strany státu nebo lidí, kteří jsou třeba o 10-15 let mladší než já, ale nechtějí se učit. A tam si jenom musíte říct, že vlastně tady cesta nevede. Takže když ten produkt byl dostatečně zajímavý a to vaše publikum, ty moji klienti byli nakloněni k tomu se o tom se mnou bavit, tak mě ta práce o to víc bavila. Protože, jak jsem říkala, mám ráda komunikaci, bavím mě s těma lidma, si vyměňovat energii, bavit se a zvyšovat i třeba ten produkt. Takže těch prací, které mě bavily, bylo víc. Co mě nebavilo, je asi kratší říct, protože mě to všude fakt bavilo. Co mě nebavilo, tak bylo trochu to právo, protože bylo strašně zkostnatělý. Se omlouvám, jestli to bude ten můj šéf vidět. Doufám, že... No, tak. A já to musím říct. Prostě tam to bylo náročné v tom, že já jsem třeba chtěla mít systém v práci. To já třeba potřebuji ke své práci. A existuje systém, který mu se říká CRM. A v podstatě tam zapisujete klienty, pomáhá vám to. A ten systém tam měli. Ale já, když už dneska někam přijdu, tak já říkám, CRM máte? Super. A mohla bych ho vidět. Protože to, že ten systém máte, neznamená, že ho správně používáte. A tam opravdu měli koupenou jako licenci, ale nepoužívali ji podle mého názoru správně. A tím pádem ta moje práce byla strašně náročná a bylo to pro mě nemožné tam vlastně jako pracovat. Takže to byla pro mě jako vlastně náročná práce a nebylo to tam jako vtipný moc. To mě nebaví, když tam není sranda. Tak dobíhá nám čas, ale ještě bych teda tady dal prostor poslední otázce. Já mám teda dva dotazy, jestli můžu, tak zkusíme rychle. Vy jste říkala to pravidlo 10 000 hodin. Aha. Jestli jsem to správně pochopil, tak vy s tím nemáte zkušenost. Nebo jste špatný. Mladý muži. Dobrá otázka, děkuji vám za ní. Nicméně se mýlíte. Dovolím si nesouhlasit. Tak to se omlouvám. A to je v pořádku. Můžete se podívat znovu na tu prezentaci. Ale já jsem hnedka v úvodu říkala, že jsou dvě věci, které dělám 15 let. A to je obchod a yoga. Takže si dovolím říct, že tam pár tisícovek hodin mám. Jestli jich je 10 tisíc, nevím. Ale tím, že zhruba od 20 fakt jako dělám obchod, tak ty zkušenosti mám a s tou jogou taky. Přijďte ke mně na hodinu. A druhý dotaz, to častý střídání prací, zaměstnání, mně vlastně přijde hodně náročný. Aha. A já jakožto člověk, který právě neví vůbec, co by chtěl dělat a mám jako spoustu oborů, kterým bych se chtěl věnovat, jak moc je vlastně to střídání těch prací náročný pro jako člověka? Dost.
Na psychiku je to dost náročný, protože já jsem, jak jsem zmínila častokrát v těch pracích, nebyla vyloženě nespokojená. Já bych tam mohla zůstat, já bych tam mohla být doteďka, protože jsem měla hezký peníze, měla jsem prima kolegy, ale bylo tam pár drobností, které mi vadily. Ale když se ty drobnosti stupňují, tak pak si říkáte, já jsem tak trošku, že si mír mi to nějak jako říká, že mi to posílá, takže s tím musím něco dělat. A dáváte pak už znamení, i čemu jako není, protože vlastně si jenom potřebujete odůvodnit, že už v té práci nechcete bejt. A je dobrý si to fakt dát na papír. Ten papír pomáhá. Jednak se všechno, takový to pro a proti. Já mám třeba hrozně ráda profil terapie s dílením na Instagramu, kde vlastně ty lidi si sdílí napsaným textem to, co je trápí, a nebo si psá deník. A když postupně budete vlastně dávat dohromady to, co chcete, i to, co nechcete, tak zjistíte, jestli ta práce je pro vás tou pravou, jestli vás posouvá. A pokud se v ní necítíte jenom trochu dobře, ale vlastně obecně je to dobrý, tak tam buďte. Buďte tam do té doby, dokud vám necvrnkne nějaký voříšek po cestě a neřekne vám prostě prodávejte voříšky. Jo? Nemyslím si, že je nutný fluktuovat. Není. Když budete prostě spokojení v IT firmě nebo v divadle, nebo budete prodávat švestky a bude vás to bavit, tak to dělejte. Ježišmarja, připravuji jeden nový projekt, taky budu prodávat super věci, které mě baví. A když jsem na to přišla teď, až jako dobře, je mi 35, tak v 35 jsem prostě přišla na to, že jsou určitý věci, které chci dělat a chci mít vlastní produkt, ale zároveň chci učit jogu a to chci dělat obchod. A všichni říkají dneska, zaměřte se na jednu věc a tý se věnujte, vlastně mějte ten jako fokus. A já neříkám, že je to špatně, ale já mám prostě 3 nebo 4 věci, které mě baví. Postupně se mi rozvíjela v rámci toho, jsem někde vydělávala na chleba. A teď se mi to tak jako skládá a já fakt si můžu dovolit říct, že jsem jako šťastná, protože můžu cestovat. Teď jsem se vrátila z Ekvádoru, vlastně ne, minulý víkend z Bordeaux, takže jsem docela cestovala. Mám kolem sebe prima lidi, můžu dělat jogu, pomáhat lidem a mě vlastně jako strašně baví pomáhat lidem. Takže je to úplně jedno. Vlastně, když budete mít pocit, že je to už tak blbý, že máte odejít, tak odejděte. Ale nemusíte. Super, tak já děkuju. Určitě bych rád připomněl pro všechny, co vás tady máme, že můžete využít náš stolek s řečníky, který najdete nahoře v chillout zóně. Určitě se tam můžete potkat, položit otázky a pro vás, kteří jste s námi online, tak si najít speakery na Instagramu, na Facebooku a položit otázky, protože bohužel nám dobíhá čas. Každopádně ještě jednou moc krát děkuju za prezentaci. Taky děkuju.